Takže já začnu tím, že řeknu, že ČSOB a její partneři a Fórum dárců mají tady vlastně 3 možnosti, které pomáhají v té nové době individuálnímu dárcovství, hlavně v nových médiích. Já osobně budu tady představovat Daruj správně, protože jsem byl při jeho zrodu, počítám se jako jeho duchovní otec. Samozřejmě pořád se to vyvíjí, od začátku jsme ho vymýšleli s Fórem dárců, duchovní matkou je Pavlína Klausová, které zajisté znáte, původní ředitelka nebo předchozí před Klárou, takže budu rád, když do toho budete zasahovat, kolegové z Fóra dárců, kteří jsou tady někde pořád schovaní. Na druhou stránku těch možností je čím dál tím více. Mimochodem příběh Daruj správně taky zajímavý v tom, co tady i povídal pan Kroupa. On to není vždycky jenom o penězích. A pro mě je to taková hezká, zajímavá synergie, tento projekt právě třeba s ČSOB a Serou. Já si pamatuju, že kdysi, když jsme ten projekt vymýšleli, víte, že Fórum dárců kromě jiného vynalezli tady pro český trh DMSky a mají podobné záležitosti, tak to měla být určitá nadstavba nové právě dárcovské metody, hlavně ve spojení s platebními kartami a dalšími možnostmi, o kterých tady bude mluvit Richard, jako je třeba Pejsek a dneska pod značkou Klikni a daruj. A my jsme věděli, že potřebujeme na to partnera. No a já jsem si říkal, tak není to o penězích, obejdu ty banky, které znám a třeba se někdo stane naším partnerem. A protože jsem měl největší vazbu na ČSOB i z hlediska mé nějaké komerční spolupráce, tak jsem šel za nima a domluvili jsme se hnedka na první pokus. A je to takové docela zajímavé, že když něco někdo umí, tak ho to nemusí stát moc peněz. A opravdu Daruj správně, když vznikalo, tak jedním z těch impulzů bylo, že některé organizace to chtěly rozjet nějak podobně, ten nápad není až tak unikátní z hlediska toho, že jsou tam zastoupeny neziskové organizace a jsou tam moderní platební dárcovské metody, ale v čem je zajímavý, je v tom, že vlastně ten vývoj vlastně nic nestál. Všichni se do toho zapojili, takže každý dal to, co umí a bezesporu ČSOB a ERA patří k lídrům tady v oblasti bankovnictví a podporují hodně neziskový sektor, tak to je takové docela dobré i tip, bez ohledu na to, že teď se rozebírají tady moderní dárcovské metody, že když přijdete za nějakou společností a máte něco zajímavějšího, než jenom, že chcete po nich peníze, tak se třeba můžete domluvit. My máme tady 3 projekty, upřímně řečeno, všechny jsou tak nějak zvláštně propojeny, takže ideální odpověď, kterou z nich si máte vybrat, tak je všechny. Nic vás to nestojí, to je na tom taky sympatické. Daruj správně portál, Klikni a daruj je nový projekt, který je primárně o sociálních médiích a sítích, o něm bude mluvit za chvilku Ratibor a Modrý život a Klikni a daruj, to je vlastně nový branding tady Pejska dárcovských metod ČSOB, o tom bude mluvit tady Richard. Takže Daruj správně asi znáte. My jsme vlastně propojení s Klikni a daruj. Vidíte, že dneska na Klikni a daruj je vlastně takový rozcestník na oba další projekty. Jak se vlastně do těch projektů dostat, o tom mluvila Klára. Není nic jednoduchého, než přijít na Daruj správně, kliknout na neziskovky, kde jsou vypsané všechny podmínky, jak se může nezisková organizace zapojit. Znovu opakuju, že vás to nic nestojí, pokud nejste už dávno součástí a jenom potřeba splnit nějaké záležitosti, které popravdě řečeno pro moderní neziskovku by neměly být příliš problematické, když vyplníte ten formulář, jako je určitá transparentnost, to, že děláte výroční zprávy a další. Dobrá zpráva je, že když se vám nepodaří splnit hnedka na začátku všechny podmínky, tak Fórum dárců vás nechce vyřadit, ale naopak vám spíš napíše, co by bylo potřeba si ještě doplnit. K čemu tedy Daruj správně vůbec slouží, pokud jste se s tímhle projektem ještě nepotkali? Je to takový přehledný systém, portál, který umožňuje individuálním dárcům i jiným entitám si vybrat svoji neziskovou organizaci podle témat nebo třeba podle regionu. My, když jsme ten projekt vytvářeli, tak řada lidí říkala, že ne, kromě někde na ministerstvu utopeného seznamu neexistuje žádný seznam neziskovek. Já nevím, jaká je vaše zkušenost, mě vždycky baví taková ta debata, kdy lidé mezi sebou soupeří,
které části neziskového sektoru by se mělo přispět, jestli je to téma, které je lokální nebo zahraniční, jestli je to něco pro lidi, pro seniory, pro handicapované a tak. Což si myslím, že je vlastně dobrá diskuze, že už ukazuje, že přece jenom jsme ušli nějaký ten krok a ten svět těch lidí, kteří chtějí pomáhat, začíná být vyspělejší, ale my jim říkáme, nehádejte se, vyberte si podle svého tématu, tady máte tu příležitost. Když si člověk vybírá ty témata, vidíte tady řazené jednotlivé projekty neziskových organizací a u nich právě moderní dárcovské metody. Za většinou z nich právě stojí ČSOB, o tom bude mluvit za chviličku Richard. A primárně jsou to tedy možnosti Paysec a pak všechny platební karty, které jsou tady nejpoužívanější. Výhoda na tom systému je, že vy nemusíte být jenom součástí tady toho seznamu, což samo o sobě je nějaký benefit, ale zároveň si můžete vzít takový banner, který právě je napojený na ty třeba možnosti platby platebních karet a dát si to na svůj web. Takže když to zjednoduším úplně konkrétně, nově, kromě toho, že uvádíte číslo svého účtu třeba na webu nebo v nějakých materiálech, tak nabízíte těm lidem možnost přispět vám platební kartu. Je to vyřešené i legislativně, když by vás to zajímalo, tak o tom můžeme se bavit s Fórem dárců, že je to všechno v pořádku, odpovídá to platné legislativě na dary, včetně toho, že můžete vystavit, což je právě taky věc, kterou dělá ČSOB, potvrzení o daru. Výhoda na tom je jednoznačná. Když třeba přichází rozvoj teď elektronických obchodů, e-shopů a dalších věcí, lidé čím dál tím víc používají kartu, je to rychlé a jednoduché. My jsme skutečně vysledovali, že čím víc to těm lidem zjednodušíte, tím je větší pravděpodobnost, že vás okamžitě podpoří. Takhle tedy vidíte příklad tady na Českém červeném kříži, jak vypadá vlastně ta stránka na Daruj správně, kdy ten člověk, tam jsme třeba postupně zkoumáme, co ty lidi nejvíc potřebují, aby těch darů bylo více. Jsme třeba zjistili, že jim hodně pomáhá, když je mentálně navedete na ty částky, že tam dáte třeba i vyšší částku a skutečně nikdo ty dary rád pošle. Pak si člověk, který se pohybuje, vybere vlastně možnost, jakou všechnu platební metody, které se používají, tady vidíte tady, takže by si měl každý vybrat. Převodem na účtu je tam spíš z psychologického důvodu, když na to člověk klikne, tak se nestane nic jiného, než že se mu zobrazí ten váš účet, kam ty peníze poslat, jenom jsme to tam chtěli zachovat, aby jsme nikoho nezmátli. No a tady nevím, jestli nechceš mě, Richarde, doplnit z hlediska těch platebních bran, jak to funguje, zasáhnout do diskuze, nebo ti pak předám slovo, řekni si. Dobře, tak já to jenom takhle proklikám. Jak vidíte, o tom bude mluvit Richard za chvilku. Všechny ty dary probíhají díky vlastně systému ČSOB. Pokud si někdo něco z vás kupuje na internetu, je to úplně vlastně stejný princip. Možná to, co je navíc, je tady ten krok, kdy právě, jak už jsem o tom hovořil, člověk, když si zaškrtne políčko, tak může dostat i potvrzení za dar. Vy se o to vůbec nemusíte téměř starat, jenom vám naskakují peníze na účet. Tak tohle to už nechám na Richarda. No a tady jenom vidíte, že vlastně všechny ty metody, ať už daruj správně nebo klikni a daruj, my budeme mít vlastně na stránkách takovéhle bannery, které si můžete dát zdarma vlastně na vaše webové stránky a další aktivity, kde se vám to hodí a člověk, když na to klikne, tak se dostane přímo na stránku vaší neziskovky, kde může rovnou přispívat. Takže ideálně, jak jsem říkal v první prezentaci, když si ty bannery dáte všude, kde to dává smysl. My nechceme lpět na tom, že to musí zrovna vypadat takto. Upřímně řečeno, můžete klidně popustit úzdy fantazie a třeba si vytvořit nějaké vlastní, nebo jich potom časem budeme mít i více. Cílem je prostě zjednodušit maximálně lidem, kteří se pohybují v tom internetovém prostředí, které je neuvěřitelně rychle. Tam člověk si během 10 sekund rozhodne, jestli něco udělá, jestli vůbec na vašem webu zůstane, tak to je ta, jak my říkáme v marketingu, call to action, neboli výzva k tomu, aby k nějaké akci, aby něco udělal, explicitní přispějte nám, si myslím, že by mohlo fungovat. Tady jenom pro představu, jak na stránkách neziskovky to může vypadat. Tohle je tedy předchozí verze toho banneru, který jsem vám ukazoval teď díky novým platebním metodám a díky té výzvě si myslím, že to bude ještě srozumitelnější.
Čímž končím vlastně jenom takové představení o Daruj správně. Já jsem to vzal velmi stručně, protože si myslím, že řada z vás i ten projekt zná. Rád potom odpoví na všechny otázky. A předal bych slovo Ratiborovi Hlíbalovi, který by měl v kostce představit Modrý život, což je další projekt, za kterým stojí ČSOB a ERA.